Krásné dobré ráno, já vás zdravím u druhého vlogmas videa na našem kanále. A jak vidíte, my momentálně se nacházíme v parku, ale musím vám říct, nešli jsme do parku jakože na procházku. My jsme měli původně namířeno do té naší skupinky, kde se Adámek setkává s dětma tady z města a vlastně se tak socializuje. Každopádně dneska ta skupinka odpadla, my jsme to nevěděli. Není, takže je mi to docela líto, protože jsem se tam těšila a vždycky se tam těším. Je to takové zpříjemnění toho týdne, kdy to máme tak jakoby rozpůlené a malý se tam setkává s dětma. Doufám, že mě uslyšíte, protože teď začalo docela fučet. Celou dobu nefučelo, jo? No, takže co máme v plánu je to, že se teď budeme podívat asi do města, do obchodu, ale upřímně vám řeknu, že bych nejradši s ním šla fakt někde za dětma. Bohužel tady v parku nikdo není, my jsme tady už asi půl hodinky. Schválně jsem čekala, jestli se tu někdo objeví, nikdo tady není. Takže nezbývá nám jako nic jiného, než teda se sebrat a jít se projít aspoň po městě. Tady ho máme, toho našeho cukrouše. Vidíte, ukážu vám, jak stoupla voda, to vás určitě nezajímá, ale normálně je tady strašně vysoká voda, protože pokud jste viděli minulé video, ve kterém jsme s Fidem šli sbírat takzvané šáší na výzdobu vánoční, tak jsme vám říkali, že do Irska přišla bouře Diana, zase přinesla jako deště a vichr a tady to je výsledek, že tady máme teda teď strašně, ale strašně vysoký potok, nebo říčku, no spíš potok to je. No, takže to byla velmi důležitá informace pro vás a my za Adámkem jdem teda do obchodu. My jsme v obchodě a je tady obrovské množství jako vánočních čokoládek a různých těch velkých balení. Protože tady v Irsku oni nepečou cukroví a nic takového, takže všichni kupují prostě už zabalené čokolády a prostě to tady mají tak ve zvyku, no, bomboněry a tak. Vůbec to není tady ty Vánoce, mně přijde takové jak u nás, jo, že vám provoní celý dům to, jak pečete, ale oni všichni nakoupí tady ty boxy a mají jakože vystaráno, tady je nějaké kytka, to jsem ještě neviděla, v takové malé jako krabičce, tady. A i tady Lily O'Brien čokoládky a nějaké rodinné balení takovýchto bonbonů. No, to já na to moc nejsem. Ty boxy tady jsou strašně populární, jo, to je od Nestlé, Quality Street a jsou tam takovéto různé příchutě, bonbony. Ale já říkám, no, já to moc nemusím, prostě dát si to raz za čas, ale oni to mají spojené s Vánocema. Kupovat si tady ty velká balení, i třeba takovéto velké balení, kde máte Snickers, Bounty a tak, tak to oni mají jako na Vánoce. Teď jsem tady u magazínu a normálně jsem dostala šok, že tady vidím Lucii Borghiovou. Ale to není ona, nějaká Claudia a Tess, tak nevím, která je Claudia, která je Tess, ale že je není podobná na Borghiovou. Adámek dostal svoji dobrutku. Dneska máš jaké, Adámku? Jahodu a ještě něco, že? Jahodu a banán. Mňam, mňam. Takže Adámek má toto a já si půjdu na kafe, protože vám řeknu, že jakoby tady to mi udělá radost, jo? Že si třeba jdu koupit kafe při té procházce do města, do obchodu. Je to taková změna, já vím, že si kafe můžu udělat doma, ale je to prostě, to mi udělá radost, taková blbost. Je to normální káva jako z automatu, ale je tak strašně dobrá. Já jsem vám vlastně ukazovala, že jsem si minule dokonce koupila tady ty jejich kávová zrna. To dám dělat a ukážu vám to. Tady ty kávová zrna máme doma, ještě jsem to neotevřela. A mají tady na koupi i korkový hrníček nebo takový to udělaný. No, takže tady já si chodím na kafe. Fido má tady tu kávu taky strašně rád. A Adámek ten poslušný. Mají tady nějaké koblihy, ale teda to nevypadá moc vábně. Když tady to třeba vypadá, jo, že je to takové, se to leskne, je to vláčné, tak tady to asi bude dobrota, ale
nebudu kupovat. Nebudeme se až tak moc rozmazlovat do oko, že? Nám tady krásně svítí sluníčko dneska. Fakticky úplná krása. My se dostali do Aldi jak jinak. Mají tady takovéto jakože pletené, nebo jak se tomu říká, sedáky. Ty jsou strašně hezké, jsou strašně tvrdé. To je 40 euro. Nevím, jestli je to dost, nebo ne. Mají tady strašně moc her. Monopoly. Hráli jste někdy Monopoly? Já nikdy. Nějaké Hatchimals. LOL. Poker. A taky tady jsou zase oblečky pro děti. Tady to jsou takové froté. A pro chlapečky mají tady modré. Takové pyžama. Aldi teď mají takovou akci na prosinec, každý čtvrtek. Jmenuje se to Secret Six a je to dva produkty za cenu jednoho a nikdy nevíte, co tam bude. A teďka tady mají za 5 euro tady ty svíčky velké, mega velké, takže je beru. To vychází 2,50 za jednu svícu. A jsou to takovéto krásné svíčky. Adámku, bereme svíce. Že to musím říct i Fidovi. Tady mají od Jamieho Olivera věci. Nůž, vidličku, set jakoby. Čtyři, tam jsou čtyři vidličky, čtyři nože a stojí to 7 euro v podstatě a tady ta deska stojí 10. Adame, to se nepapá. Nepapá se to. Strašná sranda, když děláme něco, co nemáme, že? Ne. Už jedeme z Aldi a doma vám řekneme, co se nám tam stalo, že Adámku? Jedeš. A jede. A už jsi skoro doma. Ale strašná sranda, že? A už jsme doma. Točíme se. Jsem vám říkala, že vám povím, co se stalo v tom Aldi, jo? Tak my jsme tam za Dámkem chodili a z ničeho nic jsem si pak všimla, že mu chybí bota, že ztratil botu, ale já jsem věděla, že jsme jako přišli s dvouma botama do Aldi, takže jsme tam asi 10 minut chodili kolem těch cestiček, kde jsme jako prošli, no bota nikde, tak jsem šla potom platit a v Aldi pracuje vlastně soused náš, tady co bydlí nad náma přímo, tak jsem mu teda jako říkala, jestli by náhodou se nepodíval během dne, jestli tam někde nebude zapadlá bota. No a on mi řekl, že někdo mu říkal, že tam je. Takže jsme se šli znova podívat, nenašli jsme, pak se šel on podívat a nějaká paní měla zrovna v ruce. Napřed ona říkala, že ji položila na regál, ale potom ji vzala a chtěla ji donést jakoby na ty kasy, aby to tam jako bylo. Tak jsem ráda, že jsme teda odešli s obouma botama, bylo to tady ta teniska, protože jako ztrácet boty to ne, Adulko. To teda opravdu ne. Co jdeme na ten dnešní nákup? Začnu tady od těch krásných svíček, které jsem kupovala v Aldi. Viděli jste to, vlastně dvě byly za cenu jedné, má to dva knoty, hezky voní, tak jakoby jemně, ale myslím si, že to je ideální. Tady do obýváku. Potom mrkev, petržel, kuře, bude vývar, dvě sladké brambory, sobě tady ty chlebíčky s burákovým máslem, Adámkovi zase jeho Kidilicious, Tristanovi tady ty strips masové, máslo, pod tím mince pies, což jsou takové koláčky, vidíte, plněné. Máme to na 25. prosince, takže můžete počkat na video do 25. uvidíte to. Trista tady má potom žrádlo, tady to je kachna, rýže, zelenina, jehněčí rýže, zelenina a potom je kuřecí, jehněčí, zelenina. Potom tady má dvě také obyčejné, nebo obyčejnější paštičky. Adámek tady má Organics Goodies Alphabet Biscuits, takže to jsou takové sušenky malé a je na tom vyražená abeceda, zase jsou to bio sušenky, je tam juice, grepový v tom a tak dále. Sprchový gel pro mě, chleba. A tady ty rodinné krekry, které se budou otvírat až 25. prosince na Vánoce. Kdo nevíte, co to je, tak si počkejte, ukážu vám to
na Vánoce. No a celý tento nákup stál 32,48 €. Nákupu jste viděli, že jsem koupila celé kuře, takže to jsem si rozčtvrtila. Část použiju do jakoby omáčky krémové, kterou budu dělat zase, nemám recept, jenom tak z hlavy. Bude to podávané se špenátovýma tortelínama, s rikotou, se sýrem. No a dělám kuřecí vývar, který teda nebude jenom na dnešek, bude i na zítra, možná na pozítra. Zatímco se mi vaří večeře, tak já vám udělám tu už kdysi zmiňovanou recenzi na kočárek, který mám, který jsem pořizovala v době, kdy jsem byla těhotná. Pokud jste to video neviděli, tak se určitě podívejte tady do íčka. Uvidíte, jak jsem kočár dostala, jak jsem ho rozbalila, jak jsem ho složila, jak vypadal, když byl úplně nový. A dneska vám teda řeknu všechno, co si o něm myslím, jestli bych si ho koupila znovu nebo nekoupila, jaké jsem tam našla jako plusy, minusy. No a doufám, že to video pomůže třeba nějaké mamince, která si ještě nekoupila kočárek a uvažuje ať už o této značce nebo o nějakém kočárku, který je tomu našemu podobný. O jaký kočár se jedná, vy ho znáte z videí. Kočárek se jmenuje Moon Lusso Jeans. Určitě chápete proč, protože je prostě z džínoviny. A tak to vypadá teda po 19 měsících užívání. Já musím říct, že ten kočár je naprosto skvělý. Opravdu, já ho tady odbrzdím, opravdu tam jako jsem na něm nenašla žádnou chybu, která by byla viditelná, jakože například kolečka fungují skvěle, nevržou, nikdy se nezasekávají, dá se jet po velkých šutrech, dá se jet po písku, po malých kamíncích, prostě jede perfektně, vůbec s tím nemám problém a to byl hlavní důvod, proč jsem ho pořizovala tenkrát, nebo jeden z hlavních důvodů, protože jsem jako četla recenze a bylo to super. Kolečka jsou takováto tlustá kola a nejsou nafukovací, jsou takové ty vyplněné, nevím, jak se tomu teď přesně říká ten název, ale víte, co myslím. Nejsou to takové ty tvrdé umělé, ale není to ani nafukovací kolo, takže se vlastně nepíchne. Co bych tak k tomu kočárku řekla, je to, že teda po těch 19 měsících užívání mám špinavé, tady tu látku špinavou, což si myslím, ale že je úplně normální. Je to vlastně jenom v podstatě ta první vrstva. Pod tím, jak už jdeme dál, tak to není tak špinavé, ale prostě ta první vrstva je špinavá, co si budeme říkat. Když jsem ho pořídila, když jsem ho dostala, tak jsem si myslela, že tady ta část se strašně zašpiní a že prostě Adámek, když bude větší, tak jako je teď, že mi to tady zničí. Ale podívejte na to, no to vypadá pořád jako nové a on normálně v kočárku má boty a tak dále, takže to vůbec nijak jako neovlivnilo. Co ale vám řeknu, že teda tady ten kočárek se změnilo po tom, co jsme ho jakoby koupili, co je jinak, tak je barva. Tady vidíte, jak on v podstatě vypadal, jo, tmavě taková modrá, modrozelená. No a tady už ale vidíte, pokud to půjde vidět, že teď to hezky vidíte, že ztrácí barvu. A je to samozřejmě jako tím, že to je ta džínovina a že se to tak jakoby vyšisuje. Když vám otevřu ten prostřední díl, který se dá otevřít, a teď Adámka to bude velmi zajímat, tak uvidíte, doufám, že uvidíte ten rozdíl. Jo, jak je to tady tmavé a jak je to tady světle. Tak to v podstatě vypadalo, když to bylo nové, tak to tmavě zelenomodré. No a tak to vybledlo. Mě to nevadí, já vám upřímně řeknu, protože já to beru tak, že prostě ten kočár je originální, je to džínovina. Stejně tak jako když máte rifle a nosíte je dlouho, a dlouho neber ty DVDčka, nosíte je dlouho, tak taky se vám sperou a potom dostanou takovou patinu. Takže já to beru tak, že ten kočár máme originální a nevadí mi to. Ale určitě se najdou lidi, kterým by to mohlo vadit. Další věc, to uvidíte i tady. Tím, jak jsem říkala, že to je džínovina, tak je to tady tak jakoby ošoupané. Tím, jak Adámek tam má ručičky. Vidíte to, takto, když to dám, jak je to tady takové jako ošoupané, oťapané. Samozřejmě to je tím, že to je ta džínovina. Ale je to na gumičky všude. Tady to polstrování je na gumičky, takže vy to můžete oddělat.
A tomu vám měli jsme tady střih, protože Adámek sebou prásknul na zemi, začal řvát jak tur, tak jsem ho musela uklidnit. Každopádně jsme skončili u toho, že se dá sundat to polstrování. Dá se sundat taky tady ten košík, on je vlastně na knoflíky, tady to máte. A můžete to normálně, tady suchý zip, tady to zase odepnete, můžete ho taky vyprat, takže to je skvělé. Tady jsou zipy na té kapuci, takže ta se dá taky oddělat a můžete to vyprat, tu látku. Samozřejmě musíte počítat s tím, že jak to vyperete, tak zase to ztratí trošku barvu. A já momentálně, mě vlastně na tom chybí takový ten, taková ta poduška, já ji mám vlastně tady. Tady ta, kterou mám nachystanou na vyprání, protože Adámek to tam zašpinil. Jo, a taky, když jsem to vyprala, tak trošku ztratila barvu, ale já říkám, mě to nevadí, takže já to beru tak, že ten kočár má svoji vlastní jakoby patinu. Další věc, která teda je, tak je to tady to madlo, které je koženkové a teda jsem si všimla, že jakoby z té vnitřní strany, když to otočím a ukážu vám to, pokud se mi to teda zaměří, vidíte to, tak to tady začalo trošku jako se loupat, no, kde to mám. Začalo se to tady loupat, jinak to madlo se dá taky odepnout, pod tím máte normálně ten polystyren, nebo já nevím, jak se tomu říká, a můžete ho vyčistit, jo, ale každopádně tady se to začalo loupat, no, jako nedivím se, protože člověk, že jo, na to pořád sahá, takže to asi patří k tomu. Každopádně není to žádná hrůza. Co se týká funkčnosti tady toho držáku, který máte na to, abyste polohovali ten kočár, tak musím přiznat, že když byl nový tady ten kočárek, tak to šlo strašně špatně dolů, že trvalo, než se to tady to jakoby rozchodilo, jestli víte, co myslím, jo, než se to jakoby, já nevím, no prostě rozchodilo. Šlo to špatně zmáčknout, ale už je to v pohodě, takže to taky nic. No a potom je tady jedna věc, která mě trošku štve, a to je to, že se mi to tady loupe, nebo se to odlouplo, taky tady na krajích, ale to je z toho důvodu, když to dáváme do auta, tak Paul, jako musím to tak říct, protože to tak je, Paul zase to moc neřeší a prostě to tam hodí, takže to tady je na místech takto oškrabané i tady z boku, ale není to nic závažného, jo. Já jsem typ člověka, který si na všechno dává strašný pozor, takže já bych, když to tam dávám do toho auta, do kufru, tak to dávám opravdu opatrně, ovšem Paul to neřeší, že opravdu to tam dá, hodí na to ten podvozek a hotovo, takže s tím jsem smířená, prostě to tak je. No, takže jako celkově, já když to zhodnotím, tak ten kočár nemá jedinou chybu za nás, protože negigle se, nevyklá se takto, jo, že prostě když jedu, tak on je fakt pevný a všimla, nevím, jestli to je tím, že to je tento typ Moon Lusso jeans, protože my, když jsme tam vybírali kočár, tak Moon Lusso takový ten jiný, já nevím, jak to mám vysvětlit, prostě ne ten jeanový, ale byly tam tenkrát barvy jako šedá, tmavě modrá a černá, tak ty měli vlastně jinou tu korbu a ten kočár se giglal, jakože fakt se třepal divně, jo, a ten náš to vůbec nedělá, ani po takové době používání. Je pevný, drží, takže za mě úplně super. Jediná taková chyba je to, že ztrácí barvu, ale to mě osobně nevadí. Takže já si tento kočár 100% budu schovávat, nebudu ho prodávat. Nejsem typ člověka, který pro druhé miminko, jestli někdy přijde, by potřeboval nový kočár. Já si myslím, že to je zbytečné, za mě je to zbytečné a já nepotřebuju nový kočár. Mně se líbí a prostě myslím si, že to byla dobrá investice. Takže doufám, že vám tady ta recenze kočárku Moon Lusso Jeans po 19 měsících používání, denního používání, k něčemu byla a že třeba si na základě této recenze pořídíte podobný kočárek a že vám bude taky dobře fungovat. No shiny things. Yes. Shiny things. Those shiny things are on the guitar. Guitars make this sound, yeah?
That's the guitar you're holding. Yeah. Guitars make music, don't they? Yes. There's other shiny things that make music. Yeah, good boy. The strings are shiny and they make music, don't they? Good boy. Very good boy. Yeah, more shiny things on the front. Yes. Shiny is good, isn't it? Shiny things back again. Yes. Yes. I think they're called nuts on the guitar. And they help tighten the strings on it, yeah? And tune the guitar. That's for the spoon. Yeah, nuts. Shiny nuts. Shiny nuts. Shiny nuts. Yeah. Isn't that cool? Shiny nuts. They're shiny. Tančíme, taniny, ručky hore jedeme, taniny, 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 tani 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 ni tani ni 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 tani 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 ni tani ni tani ni tani ni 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 tani ni tani ni tani ni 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 ni. To je hezká hudba a dámek si zatančí, tani ni tani ni tani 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 ni. Tančíme, tančíme, to je šikovný chlapeček. A nezatančí. Very good, Adam, yeah? Podívejte, co nám tady do domácnosti přibylo. Máme tady tu branku. A se s tím musím já naučit. A takto. Kovové to je teda. A je to z toho důvodu, že Adámek mi tady samozřejmě chodí, když vařím. A je to nepraktické, ale je to i z důvodu, že Trista tady chodí. Takže my se tady prostě tlačíme a toto bylo nejlepší řešení. Takže to bude udržovat jak psa, kterého když budu chtít, tak bude tady u vody a u svého žrádla, dám mu tady pelech a bude tady, tak i Aďulku. Když budu potřebovat, tak Aďulka bude tam a já budu tady třeba se psem. Jsme na konci videa, já doufám, že se vám líbilo, že jste si z něho něco odnesli a my se spolu uvidíme zase zítra. Takže Adámku, uděláme pápa. Co to máš na té mikíně za flek? Mm-hmm. My jdeme teď s Tristanem jinak ven, Tristanem už taky čeká. No a pokud byste nás chtěli začít sledovat i jinde, jak tady na YouTube, máte možnost na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. A teď už se rozloučím, pá, protože zítra jsme u vás zas. Tak ahoj.